Dobrý den, milí milovníci poezie, zvláště ostravské poezie a poezie tohoto regionu. Vítám vás v Ostravě u řeky Ostravice, která bohužel tuto zimu nezamrzne možná ani dalších 100 let, jestli se nic nestane, protože jak jsme se tady bavili, tak bude potřebovat minus takových 70 stupňů, aby všechny ty oleje a všechny ty nepravosti, co jsou v téhle řece, aby zamrzly. Ale vítám vás tady v Ostravě, sešli jsme se, tady se vždycky scházíme s básníky, každé pondělí. Naším prostorem domovským je Sádrový Ježek hospoda, ale v této situaci se scházíme vždycky v parku, ať jsme na čerstvém vzduchu a ať jsme všichni zdraví. Takže já vás vítám, vezmu si tady mobil a budu vás provázet ostravskou básnickou scénou. Ten, kdo mi držel mobil, je Marek Pražák, je to generace, která je společná s Ivanem Motýlem, s Petrem Hruškou, Pavlem Hruškou a s dalšími. Marek vydal svou sbírku v ostravském nakladatelství Protimluv, k té sbírce se ještě postupem dostaneme, ale Marek tady drží knížky, které vám v rychlosti představím. Petra Hrušku, jeho poslední nikde není řečeno, Petra jistě znáte. Olomoucko ostravského básníka Vladimíra Jaromíra Horáka, který je takový undergroundový autor ostravský. Stanislav Kolář vydal minulý rok sbírku Pitný režim. Je to autor té starší generace, vyučuje na Ostravské univerzitě a můžete si o něm přečíst třeba na ostravském kulturním webu Ostravan. Představuji vám Martina Šenkypla, který je autor té mladší generace, je to ročník 1984, jestli se nepletu. Martin také vydal v ostravském nakladatelství Protimluv svou sbírku, kterou nedrží, ke které se také dostaneme, ale má tady další autory. Petr Čichoň je ostravsko-hlučínsko-brněnský básník, jistě ho znáte, jeho slezské a pruské balady. Letos mu vyjde další sbírka. Dále pak tam má Martin například sbírku Davida Bátora, což je básník opavský z vesnice Branka u Opavy. Je to básník, který pořádá literární festival, Branský literární festival se jmenuje, je to každé léto a doporučuji vám tento festival navštívit. Pak tady je taková maličká sbírečka od Milana Krupy, vypuštěná Ledvina, což je taková legendární autorská kniha Milana. Milan píše takové inzitní básně, takové naivní, řekněme, a je to vynikající básník, kterému vyšla také výbor, který si jistě najdete na Kosmasu nebo někde jinde. Pak tady je sbírka Jana Kunzeho, což je také opavský autor, vydává v nakladatelství Perplex, což je opavské nakladatelství, které vede další básník Dan Jedlička. V tomto nakladatelství vychází další výborné knížky, doporučuji se vám na to podívat. A poslední sbírkou je sbírka Jakuba Chrobáka, což je autor, řekněme, vsetínsko-opavsko-ostravský. Je to učitel na Opavské univerzitě Slezské, na filozofické fakultě. Je to autor, který teď žije, řekněme, u Vsetína. Tady máme zástupce nejmladší básnické generace ostravsko-brněnské, jestli tak můžeme říci, Dominika Várta, který zatím nevydal žádnou básnickou sbírku, ale jestli dobře vím, tak už má rukopis připravený. Dominik drží v ruce sbírku Struska od Ivana Motýla, kterého za chvíli uvidíte. Je to sbírka, taková autorská kniha, řekněme i, která byla vyhlášena druhou nejkrásnější českou knihou za minulý rok. Tady máme Martina Šenkypla, kterého jste viděli před chviličkou, kniha vyšla v nakladatelství Protimluv, jinak ta Ivanova sbírka vyšla v nakladatelství Větrné mlýny. A poslední knihou, kterou tady Dominik drží, je kniha Jiřího Měsíce, což je autor, který už v Ostravě nepobývá, je to autor z Vážského Meziříčí a je to pedagog, tuším, teďkom v Portugalsku nebo ve Španělsku, omlouvám se Jiřímu, jestli to špatně říkám, a je to taková baladická sbírka, řekněme, taková hodně. Jdeme dál.
Toto je Petr Ligocký, kmenový autor Protimluvu, jeho redaktor, kde vydal také svoji básnickou sbírku Diagnóza. Petr drží knížku Pavla Kotrly, Míny severní. Já pocitově rozšiřu region ostravský až do Vsetína, jak jste mohli vidět u Jakuba Chrobáka. Pavel vede také malé vlastní nakladatelství Klenov, u kterého vydává také mimo jiné Ondřej Hložek, ke kterému se za chvíli dostaneme. Pak tady má Petr v ruce knížku právě od Ondřeje, Řez s kamenem, kterou ale vydal u nakladatelství Trigon, u pražského nakladatelství. A poslední kniha vlastně zastupuje nejmladší ostravskou generaci básnickou, řekněme i spolkovou, já jsem se spletl, oni obě dvě mají černý obal, tak jsem se tady díval do mobilu, ale to je Briketa, to je také výbor ostravské poezie a poezie o Ostravě od roku 1894 až do roku 2013, kterou uspořádal právě Ivan Motýl, a můžete tam nalézt nejenom ostravské autory, ale třeba také Milana Kunderu, Jana Skácela a další, kteří psali o Ostravě, takže vřele doporučuji tuto krásnou knihu. Tak, představuji vám Ondřeje Hloška, který patří právě k mé generaci a k generaci Martina Šinkypla, také je tuším ročník 1986. A drží v ruce výbor V srdci černého pavouka, což je legendární výbor, který samozřejmě nereprezentuje současnou ostravskou scénu, ale komukoliv, kdo by se chtěl seznámit s ostravskou literaturou, tak doporučuji tento výbor, který zastupuje vlastně takovou tu legendární generaci, která se scházela v hospodě a antikvariátu u černého pavouka na Stodolní ulici, která ještě nebyla tehdy tak polská, jako je dnes. Tak a teď se dostáváme právě k té nejmladší generaci básnické. První sbírka je od Anny Ročkové, která není ostravskou autorkou, ale mám tady tu sbírku proto, protože vzniklo minulý rok nakladatelství Bílý Vigvam od Vasiliose Chaleplise, což je jeden právě z básníků nejmladší básnické generace, a vydávají takto krásné autorské knihy. Za nedlouho vyjde v tomto nakladatelství kniha od výtvarnice a básnířky Nelly Bartové, která je vynikající, měl jsem i možnost psát posudek, takže jistě se pak na ní budete upozorněni. Můžeme přejít k výboru od právě té nejmladší básnické skupiny, jmenuje se Harakiri Čurakami. Je to právě skupina kolem Vasiliose Chaleplise, básníka, která pořádá autorské večery, která pořádá vynikající literární festival Inverze vždycky v létě. Je to skupina, která vydala tento sborník, který si můžete pořídit právě na jejich webových stránkách. A poslední knihou, kterou tady máme u Ondřeje, je právě kniha Diagnóza od Petra Ligockého, která vyšla v nakladatelství Protimluv. A dostávám se tady k poslednímu básníkovi, který dnes zorganizoval právě tohleto ptačí čtení. Ivan Motýl drží knihu Voda není rum od Jana Vraka, což je ostravský básník, řekněme i výtvarný teoretik nebo kurátor. Takže doporučuji vám tuto knížku. Další knihou je právě kniha od Marka Pražáka, Halada o olejovém městě, která vyšla také v nakladatelství Protimluv. No a nakonec tady máme dvě knihy. První je od Ireny Šťastné, což je první žena, kterou tady zmiňujeme. Také vyšla v nakladatelství Protimluv, ale máme tady i další ženy básnířky, například Kristýnu Svědroňovou, která chystá svou sbírku v nakladatelství Protimluv. Pak tady máme Irenu Šťastnou, je to ještě nějaká básnířka? Kročková je z Brna. No, teď se omlouvám. Samozřejmě tady máme v obci spisovatelů několik básnířek, ale ty kvalitativně bohužel nezahrnují do tohoto výběru. Snad jsem na žádnou ženu nezapomněl. Máme tady mladé ženy, jako Terezu Dočkalovou, či Monika Kubicová. Ano, Moniku Kubicovou mi teď připomněl Martin. Natálii Paterovou. Ano, já to mám všechno zapsané, ale teď mi to vypadlo. Ale ano, Monika Kubicová, Natálie Paterová, které vydali také své debuty v nakladatelství Protimluv, a svůj debut v nakladatelství Perplex vydal také Jan Nemček, který je opět generace 1986 a vydal vynikající debut Pro Luka.
Čili to bylo takhle v rychlosti představení ostravské básnické scény. Samozřejmě tady máme i další básníky, například ve Frýdku Místku zmíněného Radovana Jurzu, Dagmar Čapliginovou, v Třinci je Jan DeLong, v opavské básníky jsem už víceméně řekl, Dana Jedličku, Jana Kunzeho, Davida Bátora. Zapomněl jsem na někoho, pánové? František Hluška, Filip Klega. Ano, to jsou autoři nejmladší básnické generace. A já vlastně tady mám ještě papírek v ruce, abych si to připomněl. Ano, v Těšíně je Renata Puclacher, což je taková těšínsko-brněnská básnířka. Ze Vsetína tady máme Jakuba Chrováka, Pavla Kotrlu, Klenov a ano, pana Vojtěcha Malinu, nebo to není Vojtěch, to je Dalibor Malina, že? Ano, pana Dalibora Malinu, který měl nakladatelství, ve kterém vydával básnické sbírky. Opavu už jsem řekl. A Jana Baletková, ta právě s panem Malinou spolupracovala. Jana Baletková, ano. A je třeba také zmínit ty, kteří už mezi námi nejsou, kteří nedávno odešli, bohužel tady mezi námi nejsou, ale je třeba je zmínit, což byl zmiňovaný pan Ginter Motýl, otec od Ivana Motýla, potom Jaroslav Žila, jehož výbor básnický můžete sehnat v antikvariátu Fiducia, když si tam napíšete, to výborný výbor básníka, který vydával u nakladatelství Host, myslím, že to je velice nedoceněný básník. Pak odešel frýdecký básník Vít Adamus docela nedávno a také docela nedávno odešel ostravský básník Milan Andráši. A samozřejmě také Hnádaněk, to mám na posledním místě. No a ta nejmladší básnická generace, která nemá nic vydaného, tak to už jsme říkali, Dominika Bárta, Nelu Bártovou, Kristýna Svidroňová, Radek Touš, František Hruška, Jakub Lukáš, Jan Krasický, Tereza Doležalová, Veronika Dajčová a Jakub Strouhal a Petr Stach. A toho Marka Pivovara? Anna Muzínská, tu neznám, ale... Báseň v korektní poezii od Pavla Zajíce. Ano, v korektní poezii najdete její básně, čili jistě se dozvíte ještě něco o dalších básnicích. Děkuji vám za pozornost, děkuji Olině za možnost představit ostravské básníky a mějte se pěkně.